Jsi tady počestný, Strachoši? Jako bojovník na stojišti své. Pověz mi na své dobré svědomí, kterak vyhlíží. Tak jako sopka po té největší bouři, popel a prach. Skutečně jsem plakal? Kdyby vaše slzy koule zděla byly myslivna naše, byla by naskrz a naskrz nahromadě. Hvězdy mé slzy počítali. Dejte to pravý líjavec. Najednou jste se vzchopil a obořil na mne zrakem tygrový. Jak pak jsem to udělal? To jest telecí zrak. Hrci počestný, Strachoši, jest ti mne poněkud líto? To ví Bůh, pane Vítku. O, tedy běž a přiveď mi sem růženku. O, pane Vítku, svěsně nesmí žádný mluvit. Hle, počestný, Strachoši, tu mám pěkný nový tola. Ty se tam děláš, odstup. Chcete mne odkoupit? Nikoli, počestný, Strachoši. Avšak mne již nic na tomto světě netěší. Všecko jest mi holá paseka a hřbitov. Tu jsem chtěl tolar oknem vyhodit. Ty se tam děláš, nedopouštěj nebe. Tolar jest nyní veliká vzácnost. Leč v pravý čas mi ještě napadlo, že by počestný Strachoš mohl ten kousek stříbra potřebovat. I co to náši? To byl slušný nápad. A že by tento počestný Strachoš z uznalosti, rozumíš, Strachoši, pravím z uznalosti. Z uznalosti, nikoli tedy z uplacení. Z pouhé uznalosti. Uznalý jsem. To je taky křesťanská povinnost. Chovejte se jen pěkně, tiše. Podívám se, jestli růženka ještě nespí. Matička! Chovejte se jen pěkně tiše. Co dělá Vítek? Zuří a větří. Nyní poněkud usnul. Ach, pusť mne k němu. Pomalu, pane růženko. Probu vás, prosím, mluvte sticha. Vyplašíme-li ho ze spaní. Počne na novo zuřití. Právě nyní chtěl jsem ďábelskou moci zastřelit. Kdybych se byl s ním jako lev, o ručnici nerval, bylo by již po ně. O, roztomilý Strachoši, já bych mu hned dala 20 dní. O, pane růženko, nejsem v zisku, tak žádost.
O, nikoli, že bych mu z vděčnosti hubičku dala. No, ano, Růženko, sladká hubička stojí také za peníze. Než ale jest, ano, Růženko, má povinnost. Jest krvavým mečem napsaná, strašivou přístavu se musel složit. Ach, můj Bože, docela žádných peněz u sebe nemám. A je pravda, tu mám ještě jeden dvacetník. Jeden? Jenom jeden? Zítra mu dám ještě dva. Pustil mne jen Kvítkovi. Pomalu, pomalu, ano, Růženko, kousne vás do ruky. Pane, pane Vítku, pana Růženko. Vítku, nešťastný člověče, čeho se dopustím, Vítku, můj milý Vítku, zpamatuj pak se. Se mne. Snad tě neukousl zběsilý pes. Zlý jelen mne ukousl. A proto jsi ho zastřeli. Nechceš-li, abych nanovo větřil, nemluv mi o tom. Já jsem ho nezastřelil. Co z nás tedy bude? Bublina, nic. To raději umřu. Já také. Ach, teď, když jsem se teprv dobře míti měla. Teď, když jsem si k naší lásce teprv jak náleží zasednout ti. Když jsem správně měl žádný místa, těšila jsem se již na všechny ty svatební hosty. Duše se mi rozlupuje, srdce mi puká. Ach, nekryl, milá Růženko. Ach, neplač. Má rád. Zlobí se jen, že sám si uškodil. Ale stará cikánka mi uškodila. Již se také tak nehněvá. Naposledy pravil, kdyby se s jim slovem zavázal, že neutečeš, že ti bude volno po celé naší myslivně chodit. A nebyl bych již u vazbě? I nejsi. Nejsi. Pojdě. Budeme my Slivora prosit ti, aby nám radou i skutkem byl nápomoce. Krimina, kriminorum, čeho jsem se to domakal? No počkejte, Vlastengo, krásná pano Růženko, z těch dvou dvacetníků bude ještě 10 a nevstrhnu neslýchaný pokřik. Hola, co to zas? Není tu žádného. Osude, rozumím tvému kynutí. Toť zlatý vjavec natrhnoucí ouhor mé kapsy. Posluho, mládenče, jsi tady? Co? Ty? No počkej, já ti zatykám. Ať je ticho, si za svou lístkovkou úkonejší. To stojí vysoce hraběcí posluha. Nejvejš vysoce hraběcího úřadu lesního, kterýž to bývší někdy skoták. Pětkrát byl povýšen, pětkrát potvrzen a pětkrát slavně přísahal. A kterýž to si jeho nešvarné pikání pod trestem lískovky zapovídá. Otevři jen hlupáku, jedno každé ty, dobrým grošem tobě zaplatím. Satanáš. Jen ať je v počítání nezmatu. V takovýchto případnostech se dokazuje, jak chudý jest ten jazyk český. Málo kdy se řekne, ty vždycky jen hlídáš, biješ, platíš.
Proč ne? Ty hlídáš, ty víješ, ty platíš. Nuž, bude-li pak to? Bylo by to vzácný, pane, kdybych jen měl klíč. Přines ho rychle. On se vlastně v mé kapse vynachází. Než ale ruka má je přísná, svědomitá a spěčuje se ho vytáhnouti. Řekni jí, že za to bude moci tolar do kapsy zatáhnout. Co to nož? Byl pán jen trpělivý. Dveře uvězení těžce se otvírají. Člověk se musí napřed přesvědčit. Tu máš. Spí již? Lesovního chovanka? Pan Jestřín také znám. Rád si s ní závoz udělal. Ono, Strachoši, tu se dá opět něco ulovit. A chudák Vlastenka, pana Růženka, její láska kulhá vedle stroudy. Přiveď mi ji sem a láska její po železné dráze pojede. Řekni jí, že je tady mého otce syn, kterýž to jen slovo promluví, a pan lesovní v tom okamžení svítkem zasnoubí. Pán, promluví jen slovo. Vítka udělám samostatným myslivcem a jí samostatnou paní myslivcou. Stropy nad mnou praskají. Pojď, mladý pan hrabě. Milost! Co děláš? Mladá hrabě si milosti. Jsem velký žíšník. Veliký hlupák jsi. Přece nemyslíš, že já jsem váš hrabě? Pán promluví jen slovo a Vítek bude samostatným myslivcem. No ano. Přiznám se totiž, že jsem zlého jelena zastřelil a Vítkova nevinnost bude na bílední. Co? Který by byl předohavný pytlákem klečem. O, já pětkrát povýšený osel, pano Růže, láska. S tou kroužkovanou Silvánkou zažertují, plán svému slovu dostáhí. Co se mě lenáš, něžná růžinko, což mám štít s hlavou meduzinou na čele. V žilách mých sává láska a přívětivost se projí. Mě hříchy odpust, kterak jsem si ty lesní zloděje představovala. Přišel jsem, abych ti cestu života samými růžemi pokryl. Sešli ovšem blaženost s mým rukou přímou. Odpustte mi, jakživa jsem pytláka neviděla. Tobě kvůli stal jsem se pytlákem, tak aby mě jali a ve vaší mysli mě upoutali, protože tě miluji. Ach, kdo ví, je-li to pravda? Jaký žádáš důka své lásky? Chceš, abych věřil, že kohout jako slavík zpívá, že let je horký a žhavý uhel studený? Budu to celému světu hlásat. Nic. Nic takového. Přiznejte si, že jste zlého jelena zastřelil. Budou-li tomu věřit i od srdce rád? Avšak věz, že zadarmo to neudělá. A zač? Za trošku pomilování. Totiž tak jako svého blížního milovatí máme. Přijde na to, jak ve vaší oboze blížního milujete. U nás se láska ta hned zpočátku prohlašuje tím, že ho sladce políbíme. Vy jste zloděj! V tom okamžení bych se bez mála ním stál. A Vítko!
okamžení bych se bez mála ním stal. A vítek mě nazývá krásnou růženou. I což vítek, já tě budu povinný. Krásy nazývá. Aha, nebo škachovatelka říkávala krása, že najde dříve zloděje než lizla. Ne, z toho jímání nebude nic. Ale z toho přiznání nebude také nic. Pan Vrchní vám k tomu dopomůže lískovkou. Má upejpavá růženko. Ty nevíš, jaká mocnost ve mně sídlí. Pokynu a pan Vrchní i s panem Lesovním mého slova poslušní budou. Pomoz Bůh, skutečně se ho bojím. Tedy zůstáváte na tom políbení? Musím, drahá růžinko, neboť mi láska k tobě tak káže. Staň se tedy. Kam hodláš? Pro svědka, který naši smlouvu zapečetí. A kdo má být tím svědkem? Můj Vítek. U jeho přítomnosti vás políbím. A vy se přiznáte na usmrcení zlého jelena. Vida, vida. Neskušený kadeřávek. A z prvního nebezpečenství rekovně se vyseká. Bytlákem cukru je se v kanceláři s tvým bytlákem do skladiště se zaře. A o půlnoci, no krásná to vlastenka, sličná to nevěsta. O ty kadeřavá dračice, proto jsem musel bytláka honiti. Navěky se tě odříkám. Tiše, tiše, pane Vítku. O, já blbý, blbý bůvod, myslel jsem, že není lepšího než štěstí na svého jelena. Nevěrná dívka, nevěrná dívka, jest horší.
stádo zlých jelenů. Silně smrtelný vstáň a přijď zítra zas!